OK, takže ahoj, já jsem Šuřejka a ano, pak tebou jsem měla na tomhle kanále, protože prostě aktivita je hrozně malinká, je to příšerný prostě, nevím, co s tím budu dělat, je to fakt smutný. A když budou tohle videa 200 lajčíků, tak neskončím, takže lidi, je to pouze na vás. A asi se mějte, no. A uvidíme, no, jestli skončím nebo neskončím. Ty jo, dneska takový hezký den. Co bych udělal nějaký ten stream, jak prostě. Jako můžu, a tam aktivita, to je příšerný. A co bych udělal nějaký ten clickbait, ne? Tak mi třeba mohlo být, nebo ne? A few moments later. Tak, studio pro autory. Přímý přenos. Krása, krása, všechno nabíhá. Vypadá to, jo. A jsem tam nějaký hezký jméno. Co třeba 100 lidí rovná se mega soutěže, to je clickbait, plus webka, tyjo, to byl clickbait, to je parádní, a k tomu ještě plus soutěž o Steam klíče, jo, no, a to bude hezký, tady u toho bude zlnutí, to je parádně, jo. Tak jo, tyjo, paráda, tady už si mi nahrávám nějaký nový videjko na YouTube, a chtěl by to ještě nějaký dobrý clickbait, jo, aby já to někdo klikl. Co dá třeba, nic napadlo, 99% lidí na toto neklikne. Čárkaš si 1%? No, tady to bude prostě parádní clickbait. A jestli u toho to nebude prostě milion views, a to je špatný, a tady ještě zpeněžnění, že jo, samozřejmě. O, paráda, úžasný. A prostě tady to video prostě musí být v trendech. A jestli nebude, tak, to je špatný. Počkej, neklikne. Nevím psát. Tak jako super. Nahrávám na další videjko na YouTube. Ale co udělat, aby z toho bylo hodně penízku a hodně zhlednutí? No. Podle mě, kdybych tam dal nějaký název, jakože třeba přišel mi bajíček z Dark Webu, to bylo celkem dobrý, ne? To zkusíme a uvidíme. Toho bude určitě hodně penízku, že jo? Šel mi balíček z Dark Webu. A ještě se, že by to bylo jako, že víc clickbait, co to ještě můžem dát? Už mě to napadlo. Poslali mi mrtvolu. No, tak u tohohle by mohlo být hodně hlednutí, co? Teď se že ještě zpeněžím, že jo? O, to nefunguje zpeněžit. Což to nefunguje zpeněžit? O, to máš smůlu, prostě YouTube. Papa, pryč video. Smola prostě, bez peněz to prostě nepůjde.